musel podívat, protože já jsem Mentál, vedel, že jeden človek si dokáže poslať viac správ ako jednu? Ako viem, že sa to nedieje, že by ti niekto napísal, ale verím, že jeden človek dokáže poslať viac správ. Takže... Nemám sociálne siete, pretože som goated goat. Ja oslovujem ženy IRL nie na internete ako ty, tvoje 15-ročné kurvičky. Vidíte, co vám jako utíká, do toho neovládnete žádný jako faktor nějaký výchovy, takže prostě vy tady pak akorát sedíte, víte, že některé věci jsou špatně, ale nemůžete říct vůbec nic, protože vy tam vůbec nejste.